Nazdar lidi, vítám vás u mého prvního dílu z Minecraftu. Jsem tu sám a hrajem single player, takže jdem se tady pustit. Načala se nám celá tato... Máme tady hezký svět, takže jsme někde v bažinách. Takže se zajdem. Používám texture pack. Mám. Tak. Uděláme si crafting table, potom si uděláme čestku, potom si uděláme furnace a potom si uděláme nějaké věcičky, ale musíme si prvně udělat, takže tak, jsem tu sám, jenom já, moje jméno je Frederik, takže pustíme se, tady máme crafting table, uděláme si tyčky, uděláme si krumpáč, uděláme si sekerčičku, tak, a uděláme si ještě lopatku. Tak. Takže máme základ a já bych asi se tady si trošku natěžíme, že bychom se tady někde blízko zabydleli, aby jsme mohli chodit sem. Teď si to trošku upratujeme. Našli jsme kámen. Super. Super. Takže je to dobré a máme krumpáč, máme. Takže nakopeme si. Tak. Lidi, nevím, kdy to bude se točit. Nevím, kdy to bude točit. Možná za měsíc. Ne, za týden nebo za 2 dny. Si natočit ten další díl a v druhém díli nevím, co bychom udělali. Asi bychom udělali furnace. Ne, asi bychom se zabydleli někde a hledali si přístřešek. Nebo si to ještě najdem v tomhle díle. Tak. Vezmeme sugarcane. Sugarcane se nám bude hodit. Máme jenom 2. To jsme zdali, že byly 3. Lidi. A. Takže tenhle strom vysekáme, protože je moc veliký a tenhle bych chtěl sekat. Takže. Nevím, co bych vám k tomu řekl. Dejte mi prosím. Je to moje první videjko ze všechných. No, moc první není, to nevadí. První je to videjko. A takže bych s váma, takže tak. Nakopeme si, to bych tam nechal, zabijem kravu. Že maso se nám bude hodit. Kravičko, pojď sem. Ať už je mrtvá. Konečně. Máme maso a já, že bych jsme se zabydleli. A že jsme se zabydleli tady. Takže tak. Tady blízko, poblíž, tady. Takže tady se zabydlíme. A... Takže tady. A začneme asi kopat. Tak. Bude to po epizodách. Takže tak. 1, 2, 3, 4. Raz. Takže upratujeme další. Musí to tady být úplně hezké. Že máme 12 a... Takže bychom mohli... Tak. To úplně bude hezčké. A tady bychom si potom mohli něco udělat. Tak. Takže položíme si furnace. Tady si dáme toto. Tak.
A z toho ostatní bych si asi udělal lopatičku, krumpáč. Takže tak, tak, tak. Takže 3 raz, tak. A ještě toto. Tak. A víte lidi, úplně nám to přesně vyšlo. Tak, trošku si to zmenšíme. Tak. Tak, asi bych si udělal z kamene, ale asi tady tak. Tak, tak, tak. Tak bych si udělal barák a tady by nám končil. Bude takový informační, někdy takový kratičký díleček. Tak, máme tady hotovo, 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 hotovo. Tak, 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 tak. Tak a to by asi pro všechny díly bylo hotovo, takže mějte se hezky. Čau. Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního dílu. V Minecraftu nějak se mi to tady nepovedlo, takže máme tady toto, takže